Navštívili jsme ředitele lánské školy pana Petra Kalouska. Jakou tradici má lánská škola? Dobrý den. 85 letou vznikla v roce 1932 a od té doby se tady vystřídali nejrůznější školní instituce, obecná škola, měšťanská škola, bylo tady gymnázium, 11letá škola, mnozí vzpomenou, a přibližně od konce 60. let už to je základní škola, buď to 8letá nebo 9letá. Systém výuky se změnil? Od roku 1932 rozhodně, především co se týče informačních technologií, vybavení učebních pomůcek a tak dále a tak dále. Takže dneska už je normální, že v každé učebně je interaktivní tabule, data projektor, přístup k internetu, trošku jiné lavice, než jsme byli zvyklí a které tady máme ještě z těch 30. let jako exemplář. Když jsem přicházel do školy, jsem hrdý na to, že jsem láňák. Na co láňák může být hrdý? Profilujeme se v určitých věcech, jako je třeba ekologická výchova, zdravý životní styl a tak dále. A s tím souvisí věci, které tady rozvíjíme, takže třeba zdravotnická příprava. Mnozí žáci procházejí zdravotnickým kroužkem, kurzy první pomoci a dosahují významných úspěchů v soutěžích, třeba i krajských. Určitě sportovci, předpokládám, že jsou hrdí, co by láňáci, protože jsou velmi úspěšní ve všech možných sportovních soutěžích, v poslední době především atletických, ve vědomostních soutěžích. Taky si myslím, že třeba co se týče dějepisu, zeměpisu a tak, dosahujeme velmi pěkných úspěchů. Takže co se týče úspěchu, 100%, no a pak by mohli být třeba hrdí na to, že chodí do školy, kde se na ně usmívají učitelé, ale že jsou taky zároveň přísní ty učitelé, že tady mají nový areál, stadion, relaxační areál, že mají možnosti mimoškolní činnosti a tak dále, a tak dále. Jak je to s výsledky? Já jsem se díval, že tam je poměrně hodně jedničkářů. Když to řeknu číslem, tak průměr je 1,66, to asi nic neříká. Ale myslím si, že děti jsou úspěšné z drtivé části, ale samozřejmě některé nemají úplně nejlepší známky. Já to tady říkám tak opatrně z toho důvodu, že jsme taková škola, která se snaží držet jakési nároky, ne že dáváme jedničku za každou cenu. Jak je to s nástupem na další studium? Mají možnosti už od 7., 8. třídy, v podstatě od 1. třídy se dozvídají, jaké jsou možnosti jejich, co by měli, kterou střední školu určit si, jak dál pokračovat a tak dále. A v 8., v 9. pak už výchovná poradkyně přesně podle svého plánu nabízí dětem, jezdějí na burzy středních škol, jezdějí do různých továren, prostě připravují se na tu střední školu, řekl bych, cílevědomě. Když jsme u té výuky, počítá se s tím, že by se do výuky zařadili dílny? Počítá. Konec konců všichni známe z dřívějška, že to byla automatická součást učebního plánu. Pak na přelomu tisíciletí došlo u nás tady k takovému trošku problémů, že jsme museli dát přednost práci s počítačem jakoby předmětu, který byl za ty pracovní činnosti. Víc jsme se věnovali té profesní orientaci a tak jsme zdejší dílny zrušili. Trošku to taky souviselo i s tím, že nám odešel pan ředitel Niklíček, který byl tady takový klasický dílnař. No a teďka zjišťujeme, že by bylo dobře to vrátit, počítače to už děti ovládají, takže chceme je zařadit natvrdo do pracovních činností a už teďka je máme druhým rokem jako volitelný předmět. Jaké máte zázemí u vás, co se týče, já nevím, šatny, kuchyně? Já začnu tou dílnou, protože není úplně dobře vybavená, takže teďka se budeme snažit v nejbližší době ji dovybavit, takže budeme žádat o dotaci. A co se týče jídelny, tak to si myslím, že máme docela dobře vybavenou. Máme tam nový konvektomat,
kdyby byli dva, tak se vůbec zlobit nebudeme, ale je to fajn. Co se týče šaten, tak tam trošku problém je, tam bychom byli šťastní, kdyby se nějak sehnali prostředky na to, abychom v zbývalé kotelny mohli udělat prostor pro nové šatny, protože ty staré tam ty děti u těch šatnových skříněk se hodně tlučou, aby prostě se tam nevejdou. Jak je to se vstupem do školy? Můžu volně vstoupit do školy? Nejde to samozřejmě, nebo nemělo by to jít. Máme zabezpečovací systém, takže když někdo chce přijít do školy, tak se musí přihlásit, zazvoní na zvonek na kancelář a přes videotelefon se přihlásí a paní hospodářka ho buď pustí nebo nepustí. Možná jsme nezmínili sportoviště. Co se týče hřiště, areálu kolem a těchto těch možností, tak díky dotaci a městu Úpice musíme poděkovat, že to zázemí tady za školou je perfektní tartanová dráha, takže nádhera, tenhle ten kout je skvělý. Samozřejmě tělocvična, tam je to asi pro nás dostačující, ale je malinká. Jak je to s volným časem a kroužky? Děti dostávají hnedka v září nabídku, rozjeli jsme 14 kroužků, samozřejmě krom toho, že ty děti chodí na fotbal do Zušky a já nevím, kde všude možně, do Sokola, do Junáka, tak tady ještě dostávají možnosti, že chodí třeba karate, sebeobrana, zdravotnický kroužek, znakový jazyk, ten byl hodně populární a tak dále a tak dále. Bude se škola dál ještě přestavovat nebo upravovat? No asi ne, asi ta stávající budova je v tuhle chvíli dostatečná, i když asi před 15 lety jsme usilovali o jakousi přístavbu, ale zdá se, že na Sichrově se nové děti nerodí, ale co bychom si výrazně přáli a od roku 1995 o to žádáme, to je ze zadu školy fasádu. Takže to nesouvisí s rozšířením kapacity, ale aspoň ta škola ta by vypadala mnohem lépe, zvlášť teďka, když padla alej, tak ten pohled, když se sem přijíždí, je divoký. Máte problém s učiteli nebo máte stav naplněn? Momentálně stav je naplněn. Lánská škola je známá tím, že pořádá akce pro veřejnost. Které jsou nejúspěšnější? Tak já bych asi jmenoval dvě. Především medové trhy, které pořádáme vždycky sobotu před tím adventním měsícem a při posledních medových trzích bylo 500, takřka 500 návštěvníků. A ta druhá je dětský karneval, kde se taky sejde 300-350 lidí. V obou dvou případech, krom samozřejmě pedagogického sboru, který se na tom podílí, tak musím poděkovat dětskému parlamentu, to jsou nadšenci, takový parta 30 žáků druhého stupně, který bez nich bychom to nedali dokupy. Já vám přeji hodně úspěchu a děkuji za rozhovor. Pro televizi S Jaroslav Jebousek.